Dobré odpoledne, děkuji za slovo, dámy a pánové, já bych jen navázal krátce na slova kolegyně Černochové, která tady zmínila zákon 240, já bych zmínil i zákon číslo 59 z roku 2006, který řadu věcí, se domnívám, jasně vysvětlí. Tady totiž pořád jsme byli svědky toho dohadování, jestli je to vojenský objekt, nebo je to soukromý objekt. Panem ministrem Stropnickým už tady není, bylo řečeno, že od roku 2007 je objekt soukromý. Takže paragraf 1 odstavec 3 tohoto zákona říká, tento zákon se nevztahuje na vojenské objekty a vojenská zařízení. A já budu rychle citovat dál z něj. Paragraf 12, dnes bylo v právu uvedeno, že firma Imex nemá pojištění, tak paragraf 12 říká, že provozovatel je povinen sjednat pojištění odpovědnosti za škody vzniklé v důsledku závažné havárie. Dále v tomto zákonu najdeme v paragrafu 32 krajský úřad vede evidenci smluv o pojištění odpovědnosti za škody vzniklé v důsledku závažné havárie. Tady se opět obracím na zástupce kraje. A chtěl bych navázat na to, co tady bylo řečeno, že krajský úřad dle mého názoru trošku neplnil tak, co měl, protože v paragrafu 34 se říká, že má provádět kontroly a je tu vyjmenováno, co je předmětem těchto kontrol. Takže pokud se chceme trošku zabývat tím, co mělo být a co nemělo být, tak doporučuji, abychom si všichni pročetli tento paragraf, teda tento zákon 59 z roku 2006, který poměrně jasně říká, stanovuje pravidla o prevenci závažných havárií způsobených vybranými nebezpečnými chemickými látkami nebo chemickými přípravky. Děkuji, jsem přihlášen do řádné diskuze.